Ty jsi o 15 kg lehčí, ale. To jo, no. To je dělo to Clio. Tak, pojďme. Pravá 7 do kopce. Pravá 3 skočí, doleva 8 dlouhá. Levá 5 za gumu na šotolinu. Doleva 5. 30, pravá 6. Do pravé 4. 50, horizont. A 20, pravá 9. Levá 2 na úzkou, do pravé 2. Levá 5. 50, pravá 7 dlouhá. A 150, pravá 3, dolevá 3. Pravá 3, dolevá 3, do pravé 3. 150, horizont, hned levá 9 dlouhá z kopce. Brzda retarder, levá, pravá, levá. Pravá? Pravá 8, pozor, do 10, za gumu. Do 10 za gumu. Levá 8 pod most. Pravá 9 dlouhá. Konec levá 9. Za gumu. Levá 5 za gumu. Pravá 3 dlouhá. 150. Brzda levá 9. Levá 10. Pravá 2 dlouhá moc. 300. Pozor, retarder, pravá, levá, pravá. 100. Levá 5 za gumu. Do pravé 2. 50. Pravá 7 z kopce. Pravá 7. Levá 10. Pravá 10. Pravá 8 do kopce. Levá 10. Pravá 5, dolevá 5. Dolevá 5. Pravá 3, dlouhá moc. Na konci lesa retarder, pravá, levá, pravá. Pravá, levá, pravá. Pravá 2 dlouhá. 300. A brzda levá 8 zasud. Pravá 10 kolem sudu. Levá 10. Dobré. 30, pravá 10. A 300. 300, pravá 3. A 100. 100, pravá 3. Pravá 3 a 30, pravá 10. Pravá 10 na úzkou. Levá 3 dlouhá moc. A bude brzda, pozor, levá 2 mezi svodidla. A 200. Levá 5. 50. Pravá 8 zasud. Levá 5 za
zasud, rychlá. A 300 brzda. Na levá 4 na úzká. Levá 4 do levá 8 zasud. Pravá 4. Levá 2, pozorka středem. 500. Brzda levá 3 do pravé 5 dlouhá. Levá 3 do pravé 5 dlouhá. Do levá 8 zasud. Bude pravá 8. 50. Pravá 10 zasud. Do levá 7. Pravá kolem ostrůvku. Do levá 5. A 500. Dobré. Brzda levá 5. Levá 5 do pravé 3. Do pravé, a levá. Dobré, dobré. Jo. Super. 3:13. Nevím, kolik jsme tesli předtím, ale Teď jsme si všimli. poslední jízdě. Ale super, teď to bylo top. Horko je mi v té helmě jak čuchtal.